Dámy a pánové, já vás vítám u takové menší jednorázovky. What Remains of Edith Finch, jak můžete vidět tamhle vzadu. Tahle hra je tak na 2 hodinky, na 3 maximálně. Takže si myslím, že ji slíteme tak ve 2, ve 3 videích max. Chci to jenom jako takový filler, jo, ať tady prostě něco kratšího teďka odehrajeme. Jo, tohleto je hodně silně příběhová hra. OK. A hodně vychvalovaná, takže já už se ani nemůžu dočkat. Jo, já už jsem jako dlouho na ňu koukal. OK, můžu s tím něco dělat? Aha, OK. A lot of this isn't going to make sense to you, and I'm sorry about that. I'm just going to start at the beginning, with the house. OK. Tohle začíná pěkně. Aha. Ještě tady nějaký plagát. Someone had put up a chain link fence, but it looked like I wasn't the first person to hop it. My brother Milton disappeared when I was 4. It was like the house just swallowed him up. Můžeme si to přečíst? OK. Pohřešuje se. Pokud máte informaci o Miltonovi, zavolejte policejní oddělení Orcas Island na čísle 360 376 233. Milton Finch jak to je, pohřešuje se z Orcas Islandu a určitě nevím, co je VA za stát, bohužel, nejsem tak znalý, co se týče Ameriky. Datum zmizení 23.10. 10. že jo, je oktober. Jo, 23.10.2003. Datum narození 19.5.1992. Naposledy vidět na Orcas Islandu. Věk zmizení 11. Výška 406 palců. To bohužel nevím, kolik je v centimetrech, kdyby to někoho zajímalo, tak si to musíte vygooglit. Váha 57 liber, rasa míšenec, Ind a míšenec Inda a bělocha. Barva očí modrá, barva vlasů černá. Tady nějaký drobný písmo. To nepřečtu zase tak dobře. Že služba Polyclass Search Center asi. A leták revidován v květnu roku 2008. Tady tomu už úplně nerozumím, bohužel. OK, ale pojďme se vydat dál do toho baráku. Hraju PS5 verzi, jo, kdyby to někoho zajímalo. Vím, že na PCčkou verzi je čeština. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. Vím, že na PCčkou verzi je čeština, já mám PCčkou verzi na Epic Games, ale řekl jsem si, že využiju prostě tuto. Tady je zoom, takhle pěkně, OK. Že využiju tu PS5kovou verzi, kterou mám, jo, když jsem dostal ten upgrade z té PS Pluskové a že se to zahraju na PlayStationu 5, jo. Aspoň si otestuju své překladatelské schopnosti, no, když budu dělat titulky tady na to. Doufám, že zvládnu vydat zároveň s videem. Pokud bych je nestihl vydat zároveň s videem, tak budou trošinku později. Ovšem bych vás informoval v YouTube komunitě. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. Nemůžeme nic z toho vzít? Ne, asi ne. Tady noviny nějaký. OK, tím jsem trojuhelníkem se otevírá menu. OK, dobře. Dobře. I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. Jo, OK. Já jsem myslel... OK, to je pěkný efekt. To byl moc hezký efekt. To jsem ani nečekal. Nevstupovat. Tento pozemek je chráněn... jak se to řekne? No prostě kamerama, že jo? Vetřelci budou stíháni, no ne vetřelci, trespassers, no prostě.
Ne vetřel, ono je nějaký jiný slovo. My mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Maybe she thought I'd know. Or she thought that the mystery would be enough to bring me back. Můžeme jít tady dolů? Můžeme. Ok, chceme jít dolů. Někde žabka. Já absolutně zbožňuju, když prostě normálně znám významy slov, ale jakmile to mám překládat na videu, tak najednou všechno zapomenu. To je úplně geniální vždycky. Úplně jako si to nemůžu vynachválit. Tak doufám, že jdu slyšet dobře, protože mně přijde, že mám dneska mikrofon trošičku dál od sebe. Takže doufám, že jdu slyšet v poho. Jde, tady něco skočilo. A tady je další plakát. The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. Okay, tohle bude The woods around the house have always been uncomfortably silent. As if they're about to say something but never do. Krásná atmosféra tady je. Tahle hra se mi líbí, no. Serem, že jsem si k ní nedostal dřív ještě. Jaký basket? The house was exactly like I remembered it. The way I'd been dreaming about it. Tady nějaký basket, tady nějaký nákladák menší. Nic s tím nejde dělat, ok. Něco zajímavého tady? Ne, nic. Koukám, že vy to máte trošku světlejší než já. Můžeme sprintovat nějako? Asi ne, že? Ne, tyhle dvě tlačítka dělají to stejný, hádám, že i na druhé straně. Dělají to stejný obě tlačítka. OK. Můžeme prohrábnout popelnici? Asi ne, že? Tak jo, tak pojďme dovnitř tím pádem. Můžeme to vzít tudy? Jo, můžeme, dobrý. As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. OK, jsem takhle třpití. OK, jsem myslel, že tam něco leží. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. OK, můžeme tady něco... Tady asi nepůjde nic najít, jo, ale chci se stejně porozhlídnout. Tady nic. Tady je takhle rampa. OK. OK, ta 2D textura je celkem roztomilá, no, jako co si budeme. Garáži asi nemůže mít, co? A tady to ještě pokračuje. To je zvonkohra. OK. To mi nepřijde jako ideální místo na posezeníčko, no ale dejme tomu. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. OK. To je nádherná hudba, Ježiši Kriste. Co já jsem si to sakra vybral za let's play, však já polovinu času nebudu moct mluvit kvůli tomu, jak pěkná je tady hudba. To je asi mrazák nějaký? Hádám? Počkej, tady je něco napsaný. No, ale nechtějte to po mně přečíst, to nedám fakt. To fakt nedám. A? The power had been turned off the night we left.
For the first time in years, I felt like I was home. Orange Tabby. To je zajímavý, to je víno, hádám. To je zajímavý název vína. Angelotti Vineyards. To je tolik konzerv, to tady všechno nechali, když se stěhovali pryč. Recept na štrůdl, let's go. Ok, ale nevím, jestli mi ho chce číst, abych vám pravdu řekl, jo, protože to je poněkud hodně čtení. To je poněkud hodně čtení. To nevím, jestli zvládám, jestli na to mám kapacitu. Ok. Co všechno asi co všechno kuchařky. Jo. Ok. Tady nějaký nočník se válí. To je tady pěknýho. Taky nějaký kuchařky zajímavý. Ty vole. But instead of a family, there were just memories of one. No. To jo, no. Like how only one restaurant would deliver to our house, so we had Chinese a lot. Buď ráda aspoň za tu jednu restauraci. Ke mně nedováží skoro nic. Or how after Louis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon. Except our cat, Molly. Based. Víte co? Kočka poměrně based. Počkat, salmon je losos, že jo? Že jo. Já vždycky s jménama ryb mám hrozný problém, co se týče překladu. OK. Zase nějaký kuchařky asi hádám, jo, zase kuchařky. Bože můj, to je nádherná hra. Graficky je to hodně stylizovaný, ale díky tomu to je jako hodně pěkný zároveň. OK. Dawn. Tady je naše Edith. Tady je Eddie a Louis. Jak se to řekne? Na milující památku Louise Finche. Narozen v prosinci 27. roku 1988 a zemřel v listopadu 21. 2010. Milovaný bratr Edith, syn Dawn a pravnuk Eddieho, hádám. Pohřební služba bude na hřbitově Finchovy rodiny na adrese 2141 Fireweed Road. No jo, no. Tak jo, no, teď nevím, ale kam se vydat. Vydám se semka, tady to vypadá, že to nikde moc nepovede. The table was still a wreck from the night we left. It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. Okay. A i telefon tady nechali. Jo, ok, přece jenom tady My mom was the only one of us who could imagine great grandma Edie living in a nursing home. Tak přece jenom to je babička, tak jak jsem si poprvé myslel. A teď jsem jenom za idiota, protože jsem to tam přečetl ty vole v mužském rodě, jak kdyby to byl děda. Ach jo. Bože můj. Bych se z toho posral. Jo, to je v okno do garáže, aha. OK. Nějaké zajímavé fotky, tady je Willy. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it. Like a smile with too many teeth.
No, je pravda, že tady toho je hodně, no. Zvlášť teda knížek. Jo, tady museli žít naprostí knihomolové. A je šílený, že se těch knížek, že se ty knížky ani pořádně neopakujou. OK, no, OK, solidní gameři celkem, já bych pravdu řekl. Televizi mít na knížkách položenou, je to na knížkách položený, že jo? Even the fireplace had a story. Edie told me the bricks came from the original house, after it sank. Pěkně. Aha, OK. Tyhle efekty jsou pěkný. Neukáže mi to, no ale definitivně to stojí na těch knížkách. To je poněkud geniální. OK, co máme tady pěkně? Tady jsou fotky. Hádám, že to je Edith. OK. Tady další knížky. Jak jinak samozřejmě. Tady nemůže být nic jiného než knížky. Tak jo, pojďme se podívat tady. Tady dolů asi. Půjdeme dolů. Mom always told me to stay out of the basement, so I wasn't too surprised when the key didn't fit. Pěkně. Takže budeme hledat klíč do sklepa. Dobře. Barbara. Great-Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. OK. Nějaký budík. OK, já jsem fakt ale extrémně překvapený z toho, jak detailní jsou ty textury všechny. Možná krom těch instrukcí na tom mrazáku, nebo co to tam bylo. Jo, v té garáži, ale fakt jako ostrý a detailní textury tady jsou. To jsem jako fakt překvapený. Zajímá mě, jestli to tak bylo i v té původní hře, nebo jestli to je až jako teďka, až tady v tom portu na PS5. Ale myslím, že to muselo být asi i v původní hře. Pochybuji, že by toho tolik nějak to jako vylepšovali pro PS5 tu verzi. Tady něco. To je olejová lampa, co? Jo. Vypadá to, že je v hromadě marshmallowů. My mom wasn't much of an optimist, but she never stopped believing that my brother Milton was alive. A lot of things got left behind in the whirlwind of that last night. OK, hádám, že ten klíč. No tady žádná klíčová dírka ani není, takže tam určitě pasovat nebude. OK. After Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. Edie's father Odin built the original house. Něco velký, který se zašoupnutý. A hele, jsem se nevšiml, že vidíme to, že když se podíváme dolů, že vidíme naše tělo. OK, tady nějaký víno, oranžový teby zase samozřejmě, nesmí chybět. Jo, to vede tam nahoru. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. Aha, takže Barbara je celebrita tím pádem asi. OK. Byla, já ani nevím, co ona vlastně jako, co ona je, jestli je to nějaká její sestra, nebo co přesně ona je, to asi ještě nebylo řečený. Snad to nebylo řečený, protože jsem z toho nevšiml. Aha. V 16 letech. A můžeme Barbara was a child star for 2 years, until America grew out of it. Damn. OK.
To je pěkná ložnice, jo. Tam je její tam je její model. Ok, jdeme dál. Tam byla ale ještě jedna ložnice někde, ne? Zadělaná. Ok, tam se budeme podívat za chvilku. Tady to je Molly. 10 let, ty vole. Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with, if she hadn't died in 1947. Takže tenhle ten dům má velice obsáhlou historii, no. Podíváme se ještě dolů, tam jsou ty jedny dveře, jestli do nich nešlo nakouknout. Víte co, a i přesto, že jde takhle pomalu, tak furt po těch schodech chodí rychlejc než Tommy Angelo v Mafia remakeu. Jo, jde. Ok. Edie told me once that every Finch who ever lived is buried somewhere in the library. Mě zajímá, jestli na tohle to bude nějaký callback tím pádem pak. Ok. Byly tady ještě někde? Ne, tady už nebyly žádné dveře nikde. Ok, tak jdeme nahoru. Jdeme nahoru zpátky. A podíváme se tady do té místnosti prvně, pak půjdeme tadyhle a pak půjdeme na vrch ještě. Tak jo. Doufám, že... Jo, tady jsme byli. Doufám, že dobře vybalancuju audio, jo, protože tady je hodně mluvení, takže já možná, dokud nebude nějaká hudba, tak já audio nechám naplno, co se týče hry a vždycky jenom jako mutnu mikrofon v editu. Jo, takže doufám, že se mi to povede nějak dobře vybalancovat, protože jo, kdybych to měl zesilovat a zeslabovat po každém jednom dialogu, tak bych asi umřel. Jo, jasně, tady je Sven. Sven a Edie, aha, takže Sven je Edien manžel. Dobře. Tyjo, ale kolik? 93 let? To je pěkný věk, tyjo. Gregory. 1 rok. Ty vole. Ten dům fakt musel být prokletej. Kelvin, 11 let. Ty pičo, no. Tak pojďme se podívat tady. Zajímavé fotky tady jsou. Zajímá mě, jestli to jsou reální fotky, nebo jestli to jsou vysloveně nějaký jako jestli to jsou fotky reálných lidí, nebo jestli to je něco generovaného přes takový ty nástroje, který generujou prostě lidský obličeje. Já nevím upřímně, kdy tady tato hra vyšla. No, toto musí být reálná fotka. Tak tím pádem možná nafotili nějaký buď to herce, nebo třeba některý z vývojářů, tak jak to často bývá. Ok, to mě ani nedosvaklo, no. Podle té fotky mi to mohlo dojít. Ok. Třeba taky... první opakující se fotka. Stejně jako je tady hodně knížek, tak je tady hodně i obrazů, no, tyjo. Ok, pojďme do té místnosti konečně, já se tady moc rozkecávám. S takovou ta hra bude tak na 6 hodin. I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Lewis told me there were secret passages, but I never believed him. Turns out, my mom was really good at keeping secrets. Huh? Aha, tak Now to. it was time to find out what my mom had been afraid of. Občas jsou tady tyhle ty prompty matoucí, protože jsem si z nějakého důvodu myslel, že to jakoby přitáhne k sobě a že se to otevře jakoby nahoru, ale jakoby normálně, jak by se otevřely dveře, že to nebude takhle vyšoupávací. Ok, pojďme dovnitř. Ok, tady čajový set, pěkný.
From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Jako jebnulo audio, nevím, jestli to bylo ve hře, jestli to byl problém capture karty. Reading this, maybe it sounds like I had a plan. But I had no idea what was behind that door. Just like I had no idea where all this was gonna lead. I grew up looking at Molly's room through the peephole. Jo, křečka tady měla. Já jsem se chvilku lekl, že to je křeček, ale ona to je rulička od toaleťáku. Bože můj. Jsem se tak zhrozil, tyjo. Až potom, jak jsem si všiml, že je tady ten malej cancour, který je v těch hoblinách, tak mi to docvaklo. Being inside for the first time, I felt like I'd stepped behind a painting. Jako... Přijde mi na jednu stranu takový trošku divný. Takhle jako zadělat místnosti. Protože do určité míry to chápu, že jo. Když ty lidi umřeli, že jako asi chtěli, aby to tam zůstalo takový, jaký to tam bylo. Jo, aby se to nerozhrabalo nebo takhle. A tam prostě, jakoby... Protože když tu místnost přeskládáte, tak trošičku změníte osobnost té místnosti, že jo? A oni chtěli prostě asi, aby tam zůstala osobnost toho člověka, že jo? Který žil v té místnosti. Ale, nevím, no, je takový... myslím si, že je do určité míry dost nezdravý se na něco takového upínat. OK, no. A tady nějaký větve, nějaký liány. OK, co je tady pěknýho? Hvězdice nějaká, tady nějaký květ, nebo to je šíška, to bude asi... Nevím, těžko říct, to bude asi spíš nějaký květ tím pádem. Ale tomu se říká vánoční stromeček aspoň, jo. OK, budík. S nějakým Disney hradem, tyjo, tady škorpion. A OK, deníček nějaký. Molly Finchová. December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. The gerbil food was dry, but I didn't mind it. Pěkně, no. Taková gamer svačinka. My Halloween candy was all gone. Okay, že tady nepůjde sníst ta ryba, že ne? Že ne. Řekněte mi, že ne. OK, naštěstí toto sníst nejde. Prosím. I thought about eating Christopher, but I held back. Ach jo, bože můj. Ach jo. No tak že se držela zpátky, tyjo. Chudák Christopher, ty vole. Ten by jako neměl moc pohodičku. Tady můžeme jít, já se chci prvně podívat, co je tady teda tím pádem. Tady je koupelka. Že můžeme sníst zubní pastu? Ok, počkej, podíváme se tady. Podíváme se tady. Mom, can I come out now? Sweetheart, it's late. Go to sleep. A dost, to neberu. Jdeme sníst tu pastu. Sníst pastu. I kept eating and eating. To fakt celou tubu? Jsi posrala, ne, ty vole? No, aha.
To už teď nevypadá dobře. I ate a lot of things that night. Okay. Zase vidíme nohy. Okay. Then I heard chirping outside my window. Nejde sníst toho ptáka, It že was ne? a barn swallow going back to her nest. I reached out for her. And suddenly, I was a cat. Cože sakra? Počkej, jak? Aha, ok, tak to. I tried to be quiet, but the bird was really scared. Okay, my ulovíme ho, vole, to vám povídám. Ten pták půjde na talíř. Mom and Dad didn't even look at me. Ok. Líbí se mi stylizace tady té hry, že to je statický celý a takhle, to je hodně pěkný. Co mi ovšem nelíbí je, že jedna osa kamery je citlivější než druhá. Ok, kam dále? Tady, prosím. Mám tě. Jak to, že ne? Kámo. Nějaký mršnej I pták, jumped ne? and I almost got her. I could tell she was getting really tired. Now I was up in the big tree. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. All I cared about was eating that mama bird. I gobbled her up. And suddenly, I was an owl. First, all I heard was the wind. Then I heard little teeth nibbling in the grass. Rabbits. I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. I swallowed him up, and I didn't chew one bit. Then I flew off to find something bigger. Ok, tohle je celkem trip zatím. A mama rabbit. Ok. She was almost too big to carry. I started choking, but I couldn't stop eating. And suddenly, I was a shark. Co se k sakru stalo právě? Ok. Ale veškeré akce jsou na těch use tlačítkách, jo, takže to je trošičku problém se dohrabat něčeho. I rolled off a cliff and into the ocean. Now, I was hungrier than ever. Ok, takže jdeme lovit ryby, jo, říkáš. I wanted fat, juicy seals. Kámo. Kde je? Ok, musíme ho dohnat, vole, toho sníme. Pojď sem. Jo, ta hudba je cool. Je to tam. I tore off her flipper, and it tasted really good.
A ok, teď budeme stopovat. Teď je to Days Gone. Pojď sem. I grabbed on tight, but I was so hungry, I jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed. Co? Now I was a sakra monster, and I smelled people everywhere. Tohle je šílený trip. Tohle je extrémní trip. Bráško. I was big, but I moved real quiet. To jsem se i já lekl. I wanted to stop, but also I didn't. Ale ne, myslíme chudáka nalitýho nějakýho. Oh. No, tak jo no. Tak tudy teda ven asi. Tak. After the last passenger, I was still hungry. And across the water, I smelled something new. Something I had to have, so I swam towards it. I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. To jsem zvědavý, co tady bude. Ukáž. To jdeme nahoru dokonce. Tak jo. Tak jo. No však to jsme zpátky u ní, ne? I got closer and closer. Nechceš hry sama sebe, že ne? All my stomach started growling. And suddenly, I was me again. I held my breath for a long time, but I couldn't hear anything. I think it's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to feed, and we both know I will be delicious. I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Tohle bylo v skutku něco. OK. A gočk. No počkej, nelez ven. Nelez ven, vrať se tam. Já jsem ještě nebyl v té jedné místnosti. Tak ne no. Já jsem nečekal, že vyleze ven. Ach jo, Edith. This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Edie would have, but Mom didn't like bringing up the past. Though, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. Ok, tak pojďme dovnitř. Jo, počkej. Já vždycky zapomenu, že musím táhnout, nebo něco takového. I spent a lot of time in Great Grandma Edie's room. Vteřinku jenom.
Jo, ok, tak. Nádhera. Trošku jsem si musel monitor přeskládat. Proč tak cinká? A tady další knížky. Jaký to překvapení v tomhle baráku? Edie knit me a new pair of gloves every year, just in time to replace the old ones. Louis died a week before we left, but Edie had already started to memorialize him. Her room was like a museum. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune and misfortune. Ok, tady to využívá adaptivní triggery tím pádem. Odin Finch buries the latest victims of the family curse, his wife Ingeborg and their newborn son, Johan. On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. Celý dům si vzal, jo? Kamo, tenhle ten člověk je na jiném levelu. To je absolutní bowler. But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. To už jsme na začátku. Tak jo, no. Ok, to je další místnost. Whatever's wrong with this family, it goes back a long ways. Ok, takže ještě Edie potřebujeme tím pádem. Tak jo. Tohle je zajímavý koncept mimochodem. Já absolutně zbožňuju tady tuhletu hru. Ty vole, kámo, kolik jedna rodina potřebuje knížek? To už je minimálně třetí takováhle obrovská knihovna, ty vole. Je normální číst tolik knížek? Je to normální? Jsem jenom já nějaký negramot nebo něco takového? Okay, no. Počkej, co je tady? To jsou, jo, to je na prášky, že jo, takovej ten. Jasně, ok. Co je to, nějaký parfémy, léky, samozřejmě. Tady tohle hádám kyslík. Jo, kyslík to bude, no. Tady je no, tady je ta malba. Já jsem si chvilku myslel, že to je reálně nějaký kus pařezu a že do toho, ale to nevypadá, to vypadá, že je to nakreslený. Těžko říct. Nebo to bude reálný kus pařezu, já nevím. Těžko říct, ale houpací křesla. Jak se to řekne? Jak se sakra řekne shrine, ty vole. Chrám skicování. Jaký kazety? Svatba Sema a Kai, nebo Sem a Kaje. Nevím, co takový dvě univerzální jména, takže tak naschvál. Donino recitování poezie. Edithin rozhovor. Edie gave a big interview about a mole man living under the Finch house. My mom was furious. A ne, ok, tak je to Edithin rozhovor, není to Edith. Jsem si chvilku myslel, že jsem to špatně přečetl. I hadn't thought of myself as Edith Jr. for a long, long time. Počkej, takže toto je ještě jasně, takže Eddie je Edith taky, že jo?
OK, teď už mi to dává smysl. Teď už mi to dává smysl. OK, co tady máme všechno? Edith mladší, výlet k jezeru. Semův ceremoniál z medailí. Můj přítel Bigfoot, jo, to je od Barbary, mám pocit, že jo. Jo, tady je zase Edith interview. Náhodný bordel, to je moje oblíbená kazeta. Domácí filmy. Divná Amerika. Jo, Divná Amerika Finchovi. Semová cena za fotky 69, jo. Konspirace nyní. Moliny koncepty. Záhady smrti a toho, co je po ní. Skici na vitráže, ty brďo, to je cool. Já bych tohleto dokázal studovat celý den klidně, ale bohužel nemůžu to studovat, protože bychom se nikam nepohnuli v tom let's play. Ale. OK, tohle je pěkný. Postaveno 1937, Sven Finch. To je hezký, to je moc hezký. One summer they evacuated the island, but Edie refused to go. For a few weeks, she was a celebrity. When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. She could have, but she didn't. Jak slyším, tak velice ráda trolila, no. To je poněkud založený. Vážně to jsou ty? Ne, OK, to budou asi... Já jsem si chvilku myslel, že to jsou ti, že jo? Že jsou ti... trpaslíci ze Sněhurky od Disneyho, ale asi ne, to budou asi jako generický trpaslíci. Drak zabil Finche, no. Tragédie udeřila udeřila u Finchova rodinného jezera. Oslava se mění v truchlení. OK. Nezdržovat zbytečně. Tohle nejde přečíst, jo, to jsou... jo, jasně, to je přáníčko. S upřímnou soustrast, jasně. Even in her 90s, sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. Takže to je koberec v koupelně. Já nemám slov. Koberec v koupelně, ty vole. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. It was a pretty big trace. OK, takže Sam je chlapík. Dobrý, odhadl jsem to správně. Jsou brýle, tady je žabka. OK, mám pocit, že část tohohle storyčka jsem viděl na TikToku. Jo, když vidím tu žabku. To bylo to, co mě přimělo si tu hru potom zahrát. OK, hnedka se mrkneme. Jo, tady je židle, protože už asi potom nemohla pořádně, že jo, na to. Baby Bubble Bonanza. To bude zbožňuju, tady ty designy, to je tak neskutečně pěkná hra. Jo, já se tady rozplývám nad úplnýma kravinama celou dobu, jo, mimochodem, můžeme to ocenit, jak pěkný design tady ta hra má, ale fakt, jakože knihovny plný unikátních knížek, jo, nepřijde mi, že bych viděl nějakou knížku, která byla úplně stejná, jo, tady jsou ty kazety, taky většina z nich je každá jiná, jo, obrazy taky se moc neopakujou, jo, trošku samozřejmě, ale ne nějak extra moc. Tohle je pěkný, jsem se ani nevšiml předtím. Fakt nádherná hra to je. OK, pojďme. There's a secret in this bathroom. It's in the last place you would look. It isn't in the cupboard. It's hidden in this book.
Tohle ovšem bylo úžasný. OK. No, podívejme se na to. Kelvin Finch. Narozen 25.4.1950. Umřel 23.9.1951. Nebo 61. To je 51. Sven gave Sam an old camera he'd refurbished. He never put it down. OK. Nějaká fotka. OK. Já nemám slov, jo, jako polovinu času, takže tohle to bude takový trošičku klidnější let's play oproti Mafii, nebo oproti tomu, jak je občas Days Gone víc hektičtější, tak to bude takový chillík trošku. Milton. Pár změnil jakoby zem na přirozené nebe. Tady se něco rozběhlo. Ok, pojďme se tam podívat. Takže by to, tak to přece jenom asi bylo 61. Nebo? Těžko říct, já nevím teď, já nevím. A Fort Sam, ok. V zajetí tajné životy války, tajné životy válečných fotografů, takhle. To překládám moc rychle. Ok, to je poprvé, co vidím stejnou knížku, kterou jsem někde viděl. Okay. Je tady něco? Jo, I knew Grandpa Sam had a twin. And that he never talked about him. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. OK, pojďme se houbat. On má sádru na jedné noze, OK. My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. I think Calvin always wanted to fly. Já už vím, kam to míří. Já už vím, kam to přesně míří. Sam! Calvin! Dinner's ready! Coming! But that day, he finally made up his mind to do it. I told him going around was impossible. Maybe if I hadn't said that. Calvin! I'm not gonna tell you again! Maybe if the wind hadn't picked up. Then maybe he'd still be here. But I doubt it. I think he'd already made up his mind. That's what I want to remember about my brother. The day he made up his mind to fly. And he did. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing.
OK, bylo to 61. OK, dobrý. Jinak já tam potom budu muset dát asi nějaký disclaimer. Kvůli té houpačce. Mně osobně se trošičku udělalo nevolno z toho, no. OK. A není to nic, co bych nezvládl zase, jo, jako. Není to tak strašný ještě. After the funeral, Edie roped off Calvin's half of the room. Můžeme to zadělat znovu, nebo? No ne, OK. Aha, OK. To je falešná knihovnička. OK, to je zajímavý barák. A tady jsou ty kila asbestu, pohoda. The passages were a pretty tight fit. They'd obviously been built for smaller hands and bellies. Proč tady dítě má oranžovýho Tebyho, kámo? Nevadí, pojďme dál. Milton. Growing up, I always thought of Barbara as a child star. To jsme tady v její místnosti přímo. OK, nemůžeme se podívat ven, dobře. Doufám, že mě jde slyšet, jo, já jsem tak jako všude kolem momentálně. Je tady její film. I never thought about how hard it must have been for her afterwards. To je pěkně designovaná místnost, jo. A to je její kostým, hádám asi. Z toho filmu. Psací stroj. A tady má furt ještě nějaký dort. OK, tady, OK. Of all the stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one. Old Jack here with another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it The Surprise Ending of Barbara Finch. As a child star, Barbara was famous for her scream. Now at 16, she was all washed up. A has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Getting better. I think you just need the right motivation. Her biggest fan and current boyfriend, Rick, was about to demonstrate when... Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven. He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Okay, I'm hearing frustration, but I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orcas Island tonight. Police are urging residents to... That came from the basement. You're right! Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. I'll be back in a sec. 20 minutes later, Rick hadn't returned. So Barbara went to look for him.
right on cue. She reached for the music box. And as she wound the key, she listened for Rick, but the house was silent. She found Rick's crutch and imagined the worst. Doufám, že nedostaneme copyright claim za toto. Páč, tohleto by mohlo být solidně copyrightovatelný, takže já se pokusím aspoň trošku mluvit teďka. Páč, jo, nechci mít problémy s právníkama Johna Carpentera, to by se mi moc nelíbilo. Kam mám do prdele jít? Tady, okay, The gang's leader is the infamous Hookman killer, Dr. Carl Hamill, who impaled and then ate his family 10 years ago tonight. Co? Snědl? Tak to se posral, ne? Třeba. Ok, tady je pila. Tak. Pro jistotu. Ok. Tady... Finch rattled and grew still. Oh dear! Oh! Rick? Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and you're... She threw him out, but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still holding it when she fell asleep watching the late picture show. Hours later... Barbara! Walter, what's going on up there? Ah! Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter. Ok, ježiši, ne. Ok, tady nic. Zase. Oni chcou fakt, abych měl problémy s těma právníkama pana Carpentera, že jo, ty vole, pojď, rychle, proč nemůžeš sprintit? Proč to nejde sprintovat? To se mi vůbec nelíbí. Ne, bože můj. Walter, kde seš? Tady. Walter Finch, jo, ok. Walter, are you there? Walter had vanished, but his bedside radio was still on. Orcas Island police describe the man as 6 feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Barbara turned, saw the Hookman, and was speechless. He was quite smashing. And whoever he was, he couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara, there's gotta be another way out of here. Ok, kudy? No tak. Jo, tady, ok. That night, she played her part beautifully. Tak, ok. Molly's door hadn't been opened in years. The hinges groaned. He wasn't moving, but she sensed the story might not be over yet. Ok, pojďme. Já už nevím, co mám říkat upřímně, abych jako zadržel ty právníky, ale ne, on je pryč. The Hookman had vanished. She listened for his breathing, but all she heard was...
To je vajzlo. No, tak, rip. Tohle se mi ale líbí. Tahle ta pasáž je úžasná. At the door, she heard whispering. It was coming from inside the house. Oh dear. The monsters had come to surprise her. For Barbara, it was a dream come true. Then she saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen. She was going to be famous. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. I wasn't there myself, but I hear Barbara was magnificent. Poor girl. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick, who disappeared the same night. And little Walter? Hiding under his bed the whole time. He took it all pretty hard, but that's another story. As for Barbara, tucked inside the music box was all they ever found of her. Her ear. Now that's what I call a real eerie tale. Edie told me all Barbara wanted was to be remembered, as absurd as that comic was. Maybe what Edie saw was a happy ending. To je takový pěkný způsobek na tohleto myslet, no. Ok, pojďme se podívat ještě dál. To jo, tady je ten dort. Takže tím pádem hádám, že dveřma máme jít. Ne? Ok. I guess now I know why Mom didn't like me playing with the music box. Ok, odklopit, tak. Tak jo, jsme prošli tím pádem asi celý patro, co? Tady je, že Barbara. Tady byl ten, že jo, tady je Walter. Tady je Molly, jasně. It's funny. All those times I played with the music box and never found the basement key. Sven a Edie. Gregory, tam nevím, jsme byli. Calvin a Sam. Tady jsme nebyli. As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. Byli, ok, tady jsme byli, to je ta koupelna. Jasně, už vím. Ok. Přemýšlím, si jít mrknout do toho sklepa. A nebo nahoru, spíš půjdeme do sklepa, asi se podívat. Půjdeme do sklepa. Máme hodinku 10, nevím, jestli to natočím, asi to nebudu točit na jeden zátah. Asi si to nechám ještě pak. Jo, dáme tak hodinku a půl maximálně. A zbytek dáme potom v další epizodě. Snad. No, doufám teda, že to aspoň nerozseknu tak blbě, že by to bylo, že by to byla hodina a půl a potom jenom čtvrt hodiny nebo něco takového, to bych byl naštvaný asi. Ok, pojďme, takhle. No tak. Je to tam. Tak jo. Co tady bude zajímavého? Tady
No co asi čističe, tady nějaký čistící prostředky, klasika. Ale kulec. To je pěkný. Tady zase azbest klasicky. Čistící prostředky další. Co je tady toto? To je nějaká, to je houpačka. Pro to, že? Pro prcka nějakýho. Sven. Mom said the basement was off limits, unless I wanted another tetanus shot. Aha, ok, jo, protože tady nechávali tu. Tak to tím pádem musel být ten kus kmenu, tam ta malba. To podle mě vzala tady odsud. Ok. Tady jsou ti trpoši další. Jasně, jasně. Pila. Hezký. Se rychle podívám. Ne, všechno dobrý, tak. I saw Edie sneak down to the basement once, carrying packages. I thought maybe she was hiding presents. It turned out she was hiding a lot more than that. Celý zasranej bunkr, ty vole. I remember asking Mom once about where Walter had gone. She said after Barbara died, he got as far away as he could. If there's a pattern in all these stories, I think it's that none of us has gotten very far. OK. Přímo u záchodu skladovat nádobí nezní jako výborný nápad, ale dobře. Tady něco chrčí a tady je Volta. Nějaká pájka, vláčky. To je pěkný. 53 let, no. Já jsem chtěl říct, že asi nejstarší z nich, ale nejstarší jako z celé té rodiny byla vlastně Edith. Tam měla těch 93 nebo kolik to bylo. Aha, OK. On tady žil celou dobu. To je šílený celkem, no. Ale tak po pohodičku tady měl celkem, no, jako, zase vypadá to celkem útulně, jo, jako, co si budeme. Tak jo, pojďme se podívat tady na toto. Goodbye, everyone. I can't believe I've been down here for 30 years. On that first day, after the shaking started, I didn't think I'd survive a week. OK. Co s tím? Tak to. Takhle. Okay. But after a few days, I settled into a routine. That's what kept me sane. Having a schedule, living for today. I always expected to be dead tomorrow. But if you wait long enough, you get used to anything. Even a monster on the other side of the door starts to feel normal. Almost friendly. And then one day, everything just stopped. Whatever that thing was, it was gone. Maybe it got tired of waiting. Or maybe I just got tired of being afraid. It's been a week now, the longest in 30 years.
I'm done waiting. I have to leave. Well, I still can. Prosím. Takhle, okej. A ponorku nebo co, ty vole? Co ještě může být hloubějc? Aha. Tam máme knížky, jak jinak. I know it's out there, somewhere. Whatever killed Barbara. And Molly. And Calvin. Maybe this is all a mistake. But I need to stop living the same day, even if it kills me. Whatever's out there, I want you to know I'm ready for it. I'm going to appreciate all of it, especially the food. I don't mind if I only have a year left, or a month, or a single week. I'd be happy with one new day. I can already imagine the sun on my face. To je tak smutný, neskutečně. To je strašný. Walter died when I was 6. I can't believe my mom never told me he was down here. OK, kolik nám to ještě zbývá? Takže tady 1, 2, 3. Počkat, 1. OK, já nevím, jestli i ty listy se počítají. Zkusíme jenom to, co je propiskou, jo, započítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6? Zbývá fakt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 nám zbývá, OK. To bychom možná mohli ještě nechat na další epizodu, ale já nevím, jestli tahle hra má savey. OK, tak to saveuje. Dobrý. Tak já bych to tady možná už i zarazil. I'm sure my mom was trying to protect me. Tak ještě ne. Tak ještě ne, ještě projdeme tady tu jednu větičku a no tady ten malý kousíček a asi to vypnu. Maybe she was afraid I'd end up like Walter. But if she never told me about an uncle under the house, I can only imagine what else she was hiding. OK, tady bych to zakončil. To je taková pěkná nota na zakončení podle mě. V příští epizodě bychom měli restartovat přímo tam, kde jsme jako skončili ten Walterův příběh, takže tuhle větu uvidíme stejně od znovu. Dámy a pánové, já vám děkuji moc za pozornost, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, lajky, odběry, komenty, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, napište mi, co vám nelíbilo a já se vám uvidím u dalšího videa, ať už to bude z What Remains of Edith Finch, Days Gone nebo z jakékoliv jiné hry. Tak se mějte a čau.